Pěkný dobrý večer, vážení přátelé, dámy a pánové. Omlouvám se za drobné technické nedokonalosti a jistou technickou nervozitu na začátku, ale zdá se, že všechno směřuje k tomu, že i po technické stránce by mohl tento večer být milým a příjemným. I když tedy si nebudeme vykládat zde o věcech, které jsou milé a příjemné. Nicméně je to tak, že lidé mají rádi katastrofy. Svědčí o tom i úspěch nejrůznějších katastrofických filmů. Je už jich tolik, že je ani nejsem stavu vypočítat a všechny mají něco společného. Vždycky je tam na začátku nějaké varování, nějakého moudrého starce nebo někoho, koho ti ostatní neposlouchají, neposlechnou a ono to přijde. Přijde nějaká katastrofa, přiletí planetka z vesmíru, kometa, vybuchne sopka přímo pod městem, přivalí se vlna tsunami, vyleze nějaký netvor hnusný z z moře a začne devastovat okolí. Prostě vždycky je ta katastrofa a katastrofa je hrozná, ale pak to nějak dobře dopadne. No, zdá se, že už si ti tvůrci skoro všechny ty katastrofy vyčerpali. Ale není to pravda. Já zcela nezjištně nabídnu ještě další katastrofu, která na rozdíl od všech těch ostatních katastrof je katastrofou zcela definitivní, protože z ní není omluvy. Takže budeme si povídat dnes o hvězdných haváriích, o tom, jaké to je, když se hvězdy srážejí. Tak, takže toto, co tady vidíte, to je nepochybně obrázek slunce. Ale skutečně bych vám nepřál, abyste slunce někdy takto spatřili, Protože to slunce má něco zvláštního. Když se na něj podíváte, tak v levém horním rohu vidíte jakousi bílou tečku, takový bílý kotouček, který jako kdyby právě vylézal z těla našeho slunce. Tím vetřelcem, který se právě dostává ven z těla slunce, je Bílý trpaslík. Hvězda, která je velice. Ústa, která právě proletěla tělem slunce. Jemu samotnému se nic nestane. Ale sotva opustí slunce. Během několika desítek minut už tamto slunce nebude. Z toho důvodu, že se rozhaví, vybuchne. Exploduje a nezbude po něm vůbec nic než bublina žhavého plazmatu. Je to potřeba nějakým způsobem zdokumentovat. Takže si představte, že máme zde takový ten kriminální protokol o tom, co se vlastně stalo v průběhu této hvězdní, hvězdné dopravní nehody. Takže uh, účastníci nehody, ať si je vyjmenujeme, takže uh, ten, kdo tím utrpěl, je slunce, hvězda o poloměru asi 700 tisíc kilometrů, střední hustotu má 1,4 g na kubický centimetr a je to hvězda, která ve svém vnitru velice pomalu stravuje vodík na helium. Stáří tady této hvězdy je asi 4,6 miliardy let a ta hvězda... Je v polovině svého aktivního života. Tedy byla by v polovině svého eh, aktivního života, kdyby se nešťastně nesetkala s druhým aktérem, a tím je Bílý trpaslík, hvězda, jejíž poloměr je asi stokrát menší, hustota pak je asi milionkrát větší. Ten už dospěl do konečného stadia svého vývoje a je složen převážně z uhlíku a kyslíku. To ale není podstatné. Podstatné je to, že do Slunce vrazil rychlostí, dejme tomu, 600 km za sekundu a během necelé hodiny prošel tělem tohoto této hvězdy, aniž by to jemu samotnému jakkoliv ublížilo. Stejně jako když prostřelíte meloun ranou z pistole, tak ta kůlka projde tím melounem zcela hladce a na té kůlce se to prakticky žádným způsobem nepodepíše. Nikoliv ovšem na melounu. Meloun, pokud jste to někdy viděli, jestliže do něj střelíte, tak se vlastně roztříští, exploduje stejným způsobem, jako exploduje Slunce. Jenže u Slunce je k té explozi ještě další důvod. Ve Slunci při průletu toho bílého trpaslíka vznikne rázová vlna s velmi vysokou teplotou. Ta teplota je natolik vysoká, že dokáže zažehnout, termonukleární reakce prakticky v celé vnitřní části Slunce a Slunce začne termonukleárně hořet v celém svém objemu. To je něco, co je zcela nevýdané, protože ve Slunci je ten termonukleární reaktor vždycky vyladěn takovým způsobem, že v něm reakce hoří velice a velice pomalu. A navíc pouze v samotném centru té hvězdy. Teď najednou se znítí termonukleární reakce ve valné části hvězdy a znamená to jediné. Množství energie, která se naraz v těle se Slunce objeví, je natolik veliké, že to překoná vazebnou energii Slunce, a Slunce celé přestane gravitačně držet pohromadě a rozptýlí se do prostoru rychlosti několika desítek nebo i možná stovek kilometrů za sekundu. Je jasné, že při něčem takovém Sluneční soustava vezme za své. Planety, které předtím obíhaly kolem Slunce, se vlastně najednou dostanou do prostoru kosmického, z toho důvodu, že přestane existovat Slunce a tím i ta vazebná síla, která ty planety držela připoutány ke středu Sluneční soustavy. To znamená, že ty planety. Najednou jsou jakoby puštěné z řetězu a letí kosmickým prostorem. Samozřejmě, že kosmickým prostorem, který už není osvětlován žádnou hvězdou. Takže ti, co v té chvíli by celou tu záležitost sledovali, tak by viděli, že vyletí bílý trpaslík z těla Slunce slunce se během několika desítek minut zvětší, nafoukne a nakonec rozprskne do celé sluneční soustavy a za chvíli po něm nezbude vůbec nic, než jenom bublina žhavého plazmatu, které se bude dále a dále nafukovat. A tělesa sluneční soustavy už nedržená pohromadě letí do prostoru. Takže takto by si můžete představit, co by se stalo, kdyby se naše slunce setkalo s bílým trpaslíkem. Je to katastrofa, která je podstatně větší, než kdyby to bouchlo do nějaké planety. A teď je otázka, může se něco takového stát? No, co by ne. Tady nejsou žádné překážky. Hvězdy volně poletují prostorem po svých dráhách, a jestliže se ty dráhy skříží a ty hvězdy se dostanou na křižovatku svých cest takovým způsobem, že do té křižovatky vletí současně, tak je ta katastrofa hotová. Samozřejmě, že oni neznají žádné dopravní předpisy, nějaké pravidlo pravé ruky nebo něco takového. Vrazí do sebe a je to. Jiná věc je ovšem, jaká je pravděpodobnost takovéto události. Když si představíme, že každá hvězda při svém průletu, jako kdyby se pohybovala určitým tunelem, tak jaká je pravděpodobnost, že si tyto poměrně dost úzké tunely skříží, je velice malá a už vůbec je krajně nepravděpodobné, že by se v tom případě ty hvězdy ocitly na stejném místě ve stejný okamžik. I když mají vzájemné rychlosti asi 100 000 km za hodinu, jsou ty tunely doslova vlasově tenké. Je třeba si uvědomit, že v okolí našeho slunce je hustota hvězd nesmírně malá. Můžeme si to přirovnat asi k tomu, že kdybychom zmenšili hvězdy do velikosti pingpongových míčků, pak bychom jich do prostoru naší zeměkoule museli nasypat pouze sedm pouze sedm pingpongových míčků se pohybuje prostorem. A navíc, vzhledem k své velikosti, se ty hvězdy relativně pohybují poměrně pomalu. Plouží se vlastně rychlosti několik milimetrů za hodinu. Představa, že by se nějakým způsobem bujně sráželi, je skutečně hypotetická. Takže hvězdy si většinou putují svými tunely, aniž by k nějakým srážkám došlo. Samozřejmě mohu spočítat i tu pravděpodobnost toho střetu, jaká je pravděpodobnost střetu slunce s bílým trpaslíkem a vychází to zhruba tak, jako kdybyste 1,70 krát za sebou vyhráli první pořadí ve sportce. Zhruba takováto pravděpodobnost je, že se s nějakým bílým trpaslíkem střetneme. Řeknete si, je to tedy čistě hypotetická záležitost. A skutečně, jako až donedávna se soudilo, nebo vlastně v celém 20. století se soudilo, že srážky hvězd jsou zcela nepravděpodobnou události. Známý astronom James Jeans vypočítal, že žádná ze 100 miliard hvězd galaktického disku se v minulosti s druhou hvězdou nesrazila. Jestliže by něco takového řekl astronom, dejme tomu Eddington, tak museli bychom nad tím moudře pokývat hlavou a říct: No, něco na tom bude. Jestliže něco podobného vypočítal, za svého života nesmírně uznávaný James Jeans, pak si můžeme být skoro jistí, že pravdu nemá. Tento astronom má obrovskou smůlu. Cokoliv řekl ve svém životě, velice brzy se ukázalo, že to vůbec není pravda. Totež platí i v případě srážek. Ta věc totiž není tak jednoduchá. Hvězdy jsou takto říce rozesety pouze v těch okrajových částech naší galaxie a známe i takové kosmické útvary, kde je ta hustota mnohonásobně větší. V galaxii je to centrum naší galaxie, a pak jsou to ještě hvězdné soustavy, ve kterých se tady tyto místa s větší koncentrací. Vyskytují. A tam byly odhaleny hvězdy, o kterých se dá soudit, že jedinou, že tam pouze jednu věc můžeme o těch hvězdách říct, a totiž to, že to, jak vypadají, je možné vysvětlit pouze jedinou možností, že tady tyto hvězdy už před sebou mají za sebou jednu anebo i více srážek. Simulace hvězdných srážek ukazují, že když se hvězdy srazí, nemusí to znamenat vždycky úplnou katastrofu. Ty hvězdy se mohou slévat dohromady a tvářit se, jako kdyby se jim nic nestalo. Ovšem je nutno říct, že my už v současné době máme páky na to, jak poznat, jestli tady tyto hvězdy bouraly nebo ne. V roce 1970 byla vypuštěna družice Uhuru. To slovo Uhuru je svahilské a znamená to svobodu, protože právě z míst poblíž rovníku Afriky byla tady tato kosmická sonda nebo družice vypuštěna. Byla to první družice, která byla schopná sledovat oblohu v Rengenovém oboru. A byla to první družice, která odhalila první stovku Rengenových zdrojů v naprosté většině jde o těsné dvojhvězdy, kde je vždycky nějaká kompaktní složka, buď to je to neutronová hvězda, černá díra a tady táto hvězda postupně a pozvolna stravuje druhou složku. Dopadem látky na tady tuto kompaktní složku vzniká velké množství měkkého rengenového záření. Nutno říct, že toto je výsledkem evoluce nemnoha hmotných dvojhvězd. Skutečně těch dvojhvězd není mnoho, jejich řekněme několik tisíc v naší galaxii. Překvapující proto bylo, že asi 10 z nich se nachází v kulových hvězdokupách. A já si teďka neodpustím takovou poetickou vložku a poprosím vás, abyste se podívali na oblohu. Já myslím, že se na té obloze skvěle vyznáte. Jistě tam vidíte řadu zajímavých a dobře známých souhvězdí. Pokud ne, tak je to úplně v pořádku, protože toto není obloha, kterou byste mohli denně výdat a rozhodně ne ji vidět v Brně. V případě, že byste ji v Brně uviděli, myslím si, že by to bylo naposled, co byste se na něco dívali. Protože toto je obloha jižní. A samozřejmě na jižní obloze jsou jižní souhvězdi. A jsou zde také útvary, které patří do jižní Oblohy, Jako třeba tady, toto je velké Magellánovo mračno. Ale my se podíváme trošičku jinam. Na tady tento dosti nepravidelný kříž. To není nic jiného než ten pověstní jižní kříž. Crux Australis. Tady je další souhvězdí, které je velice zajímavé je to souhvězdí Centaura, nebo Kentaura, chcete kde toto je hvězda Beta a toto je hvězda Alfa, zvaná té Štoliman. Toto je vlastně ne jedna hvězda, ale je to trojhvězda, sestávající z hvězdy, z dvojhvězdy jasných hvězd a potom z červené hvězdy Proxima, Proximi Centauri, která je ke Slunci vůbec nejbližší hvězdou. Takže toto je Alfa Centauri. Kromě hvězd tady vidíte ještě některé hvězdy, které jako kdyby se nepovedly. Tady vidíte třeba takovou to hvězdu, která má své označení podobně jako ta alfa, beta, tak dostala označení Omega Centauri, ale zřejmě jí tady toto označení dal někdo, kdo by už dávno měl nosit nějaké brýle. Protože podívejte se na ní schválně, na tuto hvězdu. To není hvězda normální, ale je to taková hvězda mlhavá. Ve skutečnosti to totiž není hvězda, ale je to milion hvězd na jednou. Je to nejjasnější kulová hvězdokupa Omega Centauri. Takže se už zase vrátíme do reálu. Hvězdná obloha Jižní nám posloužila. A tady vidíte tu krásnou Omega Centauri na fotografii, kterou pořídil Hubble v kosmický dalekohled. Vidíte, že je to skutečně něco velebného, impozantního. Vidíte zde zhruba ne milion, ale řekněme asi takových 10 tisíc nebo 100 tisíc těch nejjasnějších hvězd. Kulová hvězdokupa je skutečně zvláštní, je to místo velkého nakupení hvězd, je to skutečně impozantní záležitost, která někdy mívá až milion členů a přitom ty hvězdy, které se tam nacházejí, jsou skutečně mimořádně staré. Jsou to hvězdy, které jsou zhruba tak staré, jako galaxie sama. Také se o těchto hvězdokupách Hovoří jako o galaktických skamenělinách. Galaktické skameněliny to navozuje takový dojem, že tam se už čas zastavil, tam se vůbec nic neděje, je to zcela mrtvá soustava. Hvězdy jsou zde ovšem natěsnány do nesmírně malého objemu o průměru několika světelných let. Obíhají po proměnlivých drahách kolem centra, vzájemně se setkávají a počase se začnou i srážet. Skabeniliny ožívají, zombi vstávají ze svých hrobů. Takže několik slov o tom, jak vlastně povstaly ty rengenové páry v kulových hvězdokupách. Toto je kulová hvězdokupa, a tak ti vnímavější poznají, že to už není Omega Centauri, ale je to jiná kulová hvězdokupa, rovněž dobře viditelná pouhým okem na jižní obloze, a to je hvězdokupa označována jako 47 Tukana. 47 Tukané. A toto je jakýsi výsek kolem centra tady této hvězdné soustavy. Jestliže se na tento výsek podíváme rengenovýma očima, uvidíme úplně jiný obrázek, než tehdy, když se díváme očima optickým. Vidíme zde Spoustu Rengenových zdrojů je zde takové nakupení, které se jinde nenajde. Je to zcela jasný důkaz toho, že zde dochází k něčemu velmi neobvyklému: že zde dochází k hvězdným srážkám. V kulových hvězdokupách probíhá několik velice zajímavých procesů, které. Se v místech, kde je ta hustota hvězd menší, vůbec neprojeví. Jedním z těch procesů je to, že hvězdy, které jsou v kulové hvězdokupě, se navzájem střetávají a dochází k takovým interaktivním dějům, při níž jsou většinou málo hmotné hvězdy velkou rychlostí vymršťovány ven. Děje se tak na úkor energie té soustavy, která nám jakoby chladne, a hvězdy, které předtím byly říce rozesety, se k sobě dostávají stále blíž a blíž. Je to něco takového, jako když foukáte do polévky a ona se vám ochlazuje. Při tom ochlazování se tady tyto hvězdy dostávají k sobě a srážky jsou stále častější hvězdy jsou stále, bych řekl, stále v těsnějším kontaktu a v centru samotné hvězdokupy se soustředuje stále víc a víc hmotných hvězd, které se navzájem srážejí a vytvářejí hmotné hvězdy, které by tam jinak nemohly být. Další věc, která je na denním pořádku, je to, že když hvězdy tady v těchto soustavách kolem sebe procházejí, tak většinou neprolétávají příliš rychle. Ty jejich vzájemné rychlosti, jejich střetu, jejich setkání jsou natolik malé, že to vede k tomu, že se ty tunely vlastně nějakým způsobem k sobě při kloní a hvězdy se přestanou pohybovat, jako kdyby letěly přímo a nezávisle těmi tunely, ale začnou se jejich dráhy vychylovat směrem k sobě. Takže místo balistických střel jsou zde náhle střely naváděné, že hvězdy k sobě prostě zamíří a srazí se. Další věc, která je velice důležitá pro dynamiku a vývoj hvězd v kulových hvězdokupách, je to, že zde dochází k velice prapodivným dějům, které u normálních hvězd nezaznamenáme. Především je to takzvané slapové zachycení. V případě, že vám projde nějaká hvězda rozměrná, dejme tomu kolem neutronové hvězdy nebo černé díry, a ta rychlost toho proletu není příliš vysoká, může se stát, že se tato hvězda zachytí na své dráze a stane se dvojhvězdou, někdy i těsnou dvojhvězdou, takovéto zhroucené hvězdy. Je jasné, jak to potom bude probíhat. Taková dvojhvězda, se stávající z té hvězdy, která se dostane do blízkosti tohoto zhrouceného objektu, potom začne svou hmotou dotovat vznik Rengenové dvojhvězdy to, co je ještě velice zajímavé, je, že tam dochází i k takzvaným trojným srážkám. Je to tak, že když proletí nějaká zhroucená hvězda, neutronová hvězda nebo černá díra kolem dvojhvězdy, tak velmi často to dopadá takovým způsobem, že jednu z těch složek té dvojhvězdy vytěsní a sama se stane členkou té dvojhvězdy. Takže toto je další proces, který vlastně v té klasické představě dějů, které probíhají v naší okolí hvězdné, který nebyl vůbec uvažován. Zhruba tisícinásobně se takto zvyšuje pravděpodobnost vzniku Rengenových dvojhvězd. Tak dobře, zdá se, že aspoň v kulových hvězdokupách tady k těm srážkám dochází. A zkusme si tu srážku nebo ty srážky nějakým způsobem aspoň trošku popsat. Takže nejdřív. K tomu scénáři těch havárií. Díky uvedeným efektům se zdá, že srážky hvězd jsou zhruba deset tisíckrát častěj, častější, než by se dalo soudit na základě prostých úvah. V kulových hvězdokupách a v centrálních částech galaxií má každá z hvězd za sebou jednu i více kolizí. To je, myslím, velice pozoruhodný závěr a skutečně, ale když si prohlédnete ty hvězdy v těchto místech, tak zjistíte, že tyto hvězdy nesou na sobě stopy těch předcházejících havárií. Samozřejmě, že ten výsledek té srážky je závislý na celé řadě faktorů, například na tom, jakou rychlostí se ty kolidující Tělesa se setkávají na tom, jaká mají vnitřní stavbu, jaký je impactní faktor, to znamená, jak blízko kolem sebe proletí. Například je zřejmé, že čím je vyšší rychlost a je-li čelná srážka, tak to může znamenat daleko jinačí katastrofu, než když se ty hvězdy jenom tak, jak bych řekl, se dotknou, líznou, tak pak je třeba ta srážka i docela pružná. Každá srážka je tedy jiná, ale jisté závislosti zde lze vysvět, vysledovat. Myslím si, že to nejpodstatnější na celé té věci je to, že hvězda hustější vyvázne z té srážky méně poškozená než ta hvězda říčí. To je. Skutečnost, která se nedá žádným způsobem odiskutovat. I když si vezmeme hvězdu, která je, dejme tomu, poměrně málo hmotná, třeba takový hnědý trpaslík, jestliže by se střetl s naším sluncem, tak to daleko hůř postihne to slunce než ten hnědý trpaslík, který sám o sobě je hvězdou nepatrně hmotnou. Tady vidíte výsledek toho, co se stane, když proletí bílý trpaslík naším Sluncem. A to tak je, že ne úplně středem Slunce, ale nějakou okrajovou částí. Vidíte, že tady je explodující Slunce, které se změní v termonukleární atomovou. A tady vylétá bílý trpaslík, který je uprostřed tohoto akrečního disku, čili on si sebou ještě odnáší kus sluneční hmoty část té sluneční hmoty potom bude padat na toho bílého trpaslíka, který po určitou dobu bude zdrojem ultrafialového záření a nebo dokonce i měkkého rengenového záření. Slunce ovšem po, tady této, po tomto průletu bude zcela zničeno. Bílý trpaslík se jenom mírně ohřeje a pozná se to daněm jedině takovým způsobem, že když provedeme chemickou analýzu atmosféry, čili vnější části tady této hvězdy, tak zjistíme, že v jeho atmosféře se oproti normálnímu složení objevuje více dusíku, než by bylo normální. Dusík tedy prozradí, toho bílého trpaslíka, že před chvíli rozstřelil hvězdu. Srážky hvězd, které jsou stejného typu, zejména třeba srážky hvězd hlavní posloupnosti, čili takových hvězd, které ve svém centru stravují vodík na helium, tak zde nemusí docházet k žádné zvláštní katastrofě. Nebývá zde ani vítěz, ani poražený. Po slážce totiž nedojde k zažehnutí té explozivní termonukleární reakce a naopak ty hvězdy spolu splynou dohromady. To znamená, že místo hvězd dvou, tady dá jednou, máme hvězdu pouze jedinou. Jedinou a hmotnější. Ten výsledný objekt je skutečně hmotnější a tedy tím pádem je i teplejší, je to jasnější hvězda, než, která, než kterákoliv z účastnic té nehody. Pokud bychom to nevěděli, mohli bychom se třeba při odhadu stáří takto vzniklé hvězdy nepříjemně zmílit, protože ta hvězda, která takto vznikne, bude mít úplně jiný vývoj, než bychom očekávali příkladem, kdyby se srazilo slunce se sluncem, vznikne hvězda druhé s dvěmi hmotnostmi sluneční a bude zářit mnohem víc, než ta dvě tělesa předtím. Bude mít asi o polovinu větší teplotu a maximální stáří takovéto hvězdy bude pouze 800 milionů Taková hvězda bude tedy vypadat nepřijatelně mladě, zejména v kulových hvězdokupách, kde už hvězdy, které mají hmotnost dvě hmotnosti sluneční, už jsou dávno na odpočinku. Je tedy otázka, zda můžeme mezi hvězdami, které patří do kulové hvězdokupy, poznat takové hvězdy, které vznikly srážkou dvou hvězd, které vznikly srážkou a splínutím dvou hvězd. Dalo by se očekávat, že v kulových hvězdokupách by tyto hvězdy měly být nápadné, že by měly být hodně jasné, byly, měly by to být svítivé objekty, které na rozdíl od všech ostatních hvězd, které se v kulové hvězdokupě nacházejí, by měly mít i na modralou barvu. Nejčastěji bychom se s nimi měli setkávat v centrálních oblastech kulových hvězdokup. A skutečně takovéto hvězdy byly objeveny. Alanem Sandijem asi v 70. letech a byly označeny jako modří uprchlíci anebo modří tuláci. Tady vidíte už zmiňovanou kulovou hvězdokupu 47 Tukané. Zde tento malý výřez v samotném centru ukazuje spoustu tady těchto. Modrých objektů. Všimněte si, kde ukazují tou šipkou, že tyto objekty jsou výrazně modřejší než jiné objekty, že jsou to skutečně modře zářící hvězdy. Jsou to hvězdy, které by se neměly v kulové hvězdokupě rozhodně vyskytovat. Přesto tam jsou a naznačují, že měli pohnutou historii, že nevznikly normálně, ale s plynutím dvou hvězd. Dalším důkazem toho, že tady tyto srážky běžně probíhají, přinesl astronom Diogorovský, který právě zde v 47 Tukané, což je mimořádně hustá kulová hvězdokupa, dokázal, že tam uprostřed té soustavy prakticky už se desetkáme s červenými obry, což jsou hvězdy, které jsou rozměrné a jsou to nejzářivější hvězdy právě tady v těchto soustavách. Důvod je ten, že při střetnutí dvou červených obrů, dojde k tomu, že jejich poměrně dosti řídký, plyný obal je onvanut do prostoru a zbudou vlastně jenom odhalené, obnažené vnitřky té hvězdy, což není nic jiného než bílý trpaslíci. Červení obři jsou tedy oloupáni srážkami. Hubble v kosmický dalekohled rovněž ukázal, že v centrálních částech kulové hvězdokupy prakticky chybějí velké planety no, je to v celku zase e, ve smyslu toho, co o těch srážkách víme. Při srážkách jsou hvězdy, e, se dostávají hvězdy do blízkosti těchto planetárních systémů, jsou rozrušovány a planety jsou dílem vypuzeny do kosmickém prostoru, dílem sežarány hvězdami. To jsou ovšem samozřejmě všechno jenom nepřímé důkazy. My bychom ale rádi viděli nějakou tu kosmickou srážku přímo, bych řekl, v přímém přenosu. Chtěli bychom se stát přímým svědkem té hvězdné havárie. V případě, že se nám podaří na zemi instalovat přístroje, které jsou schopny detektovat velice jemné filigránské gravitační vlny, tak bychom mohli dostat avizo, že někde k nějaké té srážce dochází. Při těch srážkách totiž vzniká množství gravitačních vln, které se pak šíří rychlostí světla prostorem a mohou k nám dospět a mohou nás upozornit na to, že se někde ve vesmíru něco zajímavého děje. Zatím ovšem ty přístroje nejsou anebo nejsou dostatečně citlivé. Mohu říct tedy se smutkem, že sledování hvězdné havárie v přímém přenosu se nám zatím nepodařilo. Zdá se, že je to jenom hudba budoucnosti. Na tomto místě bych mohl skončit, ale já přece jenom bych chtěl ukázat, že toto, co jsme si říkali o tom, co se může stát, tehdy, když se nějaká hvězda srazí s jinou, že by to mohlo znamenat katastrofu, a nebo že by to mohlo znamenat katastrofu i pro ty planety, že to nemusí být tak úplně všechno pravda. Že je docela možné si představit, že bychom to k něčemu mohli i potřebovat. A proto se tady vyskytl tento prapodivný název, který nám uvádí poslední kapitolu, neboli epilog, něčím, co je tak trošičku dadaistické. Hnědý trpasík jako lžička. No, je třeba si říct, že to, co nás čeká, není nic příjemného. Slunce se od doby svého vzniku, kdy se v něm zapálily termonukleární reakce, stále zjasňuje. Jeho výkon už narostl asi o polovinu. A ten trend, který začal v minulosti, bude pokračovat i do budoucna a bude se stále zrychlovat. A za pár stovek milionů let výkon Slunce vzroste na dvojnásobek. To není příliš příjemné sdělení z toho důvodu, že by to mohlo znamenat katastrofu na Zemi. Na Zemi se až do posud udržovala stálá teplota, za což mohl. Skleníkový efekt. Ten skleníkový efekt v minulosti zvedal teplotu země, tehdy když slunce dodávalo toho výkonu jenom málo. Postupně ale ten výkon narůstá a souběžně s tím se ztrácí účinnost skleníkového efektu. Souvisí to s tím, že atmosféra země je stále řidší, průhlednější pro e, záření a znamená to, že se v něm méně toho záření zdrží. Ten skleníkový efekt poklesává. No, e, to mluvím v nějaké dlouhodobé časové škále. Ovšem teď v posledních několika desítkách let se ten proces právě nejen zastavil, ale přímo obrátil. V důsledku lidské činnosti se skleníkový efekt zvyšuje a už to má za následek nepříjemné zvýšení teploty na Zemi a další efekty, jako je třeba bouřlivější počasí a tak dále. No, když bychom i tady toto nějak pominuli, tak je zřejmé, že v průběhu asi takových 100 milionů let se Země stane vyprahlou a zcela neobyvatelnou planetou. Já nebudu teď spekulovat, jestli si lidé tu planetu dokáží udržet obyvatelnou do té doby. Zkusme se ale hypoteticky přenést do problematiky, kterou budou muset lidé řešit, protože se jim ta země stane stále suší a vyprahlejším tělesem. Lze ten vývoj vůbec nějak zvrátit? No, samozřejmě potlačením skladníkového efektu. Něco z toho je v silách lidstva, tehdy když nebudou posílat do zemské atmosféry velké množství trojatomových a víceatomových molekul v důsledku své vlastní činnosti, to znamená zastaví spalování fosilních paliv. Přestanou ve velkém množství zde chovat krávy, které produkují metan a takový, takové a takové zastavy mícení deštných pralesů, které pohlcují tady ty trojatomové molekuly. A dá se vyjmenovat ještě spousta věcí, kterými by lidstvo mohlo přispět k potlačení skleníkového efektu. Ale co s tím sluncem. Slunce my nejsme schopni tak snadno ovlivnit jako svoji planetu. U slunce však existuje jedna skvělá možnost. A totiž to, že bychom mohli vnitřkem slunce zamíchat. Prostě jak máme čaj, kde si rozpustíme cukr. Ten cukr se vám rozpustí v těch spodních partiích toho čaje a když se napijete, tak nahoře to bude hořké. Že? Ale když vezmete lžičku a zamícháte, tak se vám ten cukr v celém těle se toho hrnku zhomogenizuje a máte ten čaj příjemně sladký v celém rozsahu toho hrnku co se děje u slunce, co by bylo zapotřebí změnit. Příčinou toho, proč se neustále zvyšuje jasnost slunce, tou příčinou je skutečnost, že se kolem centra našeho slunce hromadí stále více a více popela z těch termonukleárních reakcí neboli helia. V současnosti je v centrálních částech asi zhruba polovina helia a polovina vodíku, čili je to tak půl na půl palivo promýšlené s popelem. Čím více toho popela tam bude, tak paradoxně to povede k tomu, že tím větší výkon toho tělesa bude. Ale stačilo by ten popel rozmetat po celé hvězdě rovnoměrně a v té chvíli se stane zázrak, že ta hvězda vám rázem omládne. Takovýmto způsobem omládne a celá by přestala už tolik zářit a vlastně by se vrátila do toho stavu, ve kterém bychom ji chtěli mít, to znamená hvězdy, která by tolik nezářila a vydrželo by to třeba nějakou tu miliardu let, než by jsme se po pohledli po něčem lepším. Takže jde o to, jakým způsobem s tím sluncem zamíchat. K tomu by nám mohl posloužit takovýto cvalík, který Tady máte vyobrazený, to není nic jiného než hnědý trpaslík. Tak to vypadá, aspoň v představách našich výtvarníků. Hnědý trpaslík, když bychom se na něj dívali zblízka, je to hvězda, která má načervenalou barvu a je to hvězda, která je skutečně červená. Žíří, protože má teplotu asi nějakých 1,5 tisíce kelvína, anebo i menší. Takovéto hvězdy bývají neobyčejně slabé, velice malou hmotnost mají a nevyskytují se v prostoru až tak zase často. Nicméně jsou to hvězdy velice zajímavé, už třeba tím, jaké divné počasy tady na těchto hvězdách probíhá. Vidíme tam ohnivé smrště, jsou tam i deště, jenže z oblaků na tady těchto hnědých trpasících neprší voda, ale kane tam železo, Rožhavené železo. A a tak, dál, a tak dál O hnědých trpaslících bychom mohli e, povídat dlouho. Ale je docela možné, že by si mohli naši e, kosmičtí inženýři za takových 100 milionů let e, nějakého takového hvězdného trpaslíka vyhlédnout a nasměrovat ho tak, aby proletěl sluncem tak vhodným způsobem, aby nespustil tu termonukleární reakci, ale přesto ten vnitřek toho slunce promíchal. Tehdy, když ho promíchá, tak výsledek bude ten, že slunce jako přijde na nějakou dobu k rozumu a přestane tolik svítit. Takže vhodně nasměrovaná srážka Slunce s hnědým trpaslíkem by mohla znamenat omlazení Slunce na několik miliard let. A rozloučím se obrázkem, kterým jsem vlastně začal, jakožto obrázkem hvězdné apokalypsy. Protože takto nějak by mohl vypadat vlastně i celý ten inženýrský pokus, kdy nám tělesem Slunce za takových 100 milionů let proletí hnědý trpaslík. Nic se nestane, jen to Slunce přestane tak bláznivě svítit a my budeme mít ještě několik miliard let Slunce v takové podobě, ve kterého chceme mít. Tak to je všechno, co jsem vám dnes o hvězdných srážkách chtěl povědět. A děkuji vám za pozornost.